Poté bych vás vítal všechny na dnešním 6. zasedání a předám slovo paní Švábové, kterou tímto pověřuji dnešního zasedání. Vážení zastupitelé, vážení hosté, dámy a pánové, vítám vás na dnešním 6. veřejném zasedání zastupitelstva obce. Zastupitelstvo obce bylo řádně svoláno, je zde přítomno 15 zastupitelů, což je nadpoloviční většina všech členů a zastupitelstvo obce je tedy schopné se usnášet. Dále konstatuji, že zápis z minulého 5. veřejného zasedání zastupitelstva obce konaného dne 15. 6. 2023 je vyhotoven a je pro zastupitele i občany připraven k nahlédnutí. Zapisovatelem z dnešního 6. veřejného zasedání zastupitelstva obce určují paní Dagmar Kubíčkovou. Za skrutátory určují paní Janu Bohralíkovou a paní Dagmar Kubíčkovou. Do návrhové komise na přípravu usnesení navrhují paní Lenku Pilovou a paní Marcelu Budinovou. Má někdo jiný návrh? Ne, dávám tady hlasovat o tom, aby členy návrhové komise na dnešním jednání zastupitelstva obce byly paní Lenka Pilová a paní Marcela Budinová. Kdo je pro? Děkuji. Kdo je proti? Zdržel se někdo hlasování? Děkuji. Konstatuji, že za členy návrhové komise na dnešním zasedání zastupitelstva obce byly zvoleny paní Lenka Pilová a paní Marcela Budinová. Za ověřovatele zápisu z dnešního jednání zastupitelstva obce navrhuji pana Josefa Ostravského a doktora Zdenka Štěpána. Má někdo jiný návrh? Ne, dávám tedy hlasovat o tom, aby ověřovateli zápisu z dnešního zasedání zastupitelstva obce byli pan Josef Ostravský a doktor Zdeněk Štěpán. Kdo je pro? Děkuji. Kdo je proti? Kdo se zdržel hlasování? Děkuji. Konstatuji, že za ověřovatele zápisu z dnešního zasedání zastupitelstva obce byli zvoleni pan Josef Ostravský a doktor Zdeněk Štěpán. S programem dnešního veřejného zasedání byli zastupitelé seznámeni a tento je následující. První bod kontrola plnění usnesení, druhý bod finanční záležitosti 2a, závěrečný účet obce Nový Malín za rok 2022, 2b, prominutí dluhů od nominál SRO. Odnomal SRO. Za třetí diskuze. V mezidobí odsvolání zasedání zastupitelstva obce byl ze strany zastupitele obce inženýra Michala Korytáře na podatelnu obecního úřadu doručen další bod projednání, a to návrh na snížení koeficientu daně z nemovitých věcí v obci Nový Malín. Jedná se o totožný návrh, který byl projednán pod bodem 3F na 5. veřejném zasedání zastupitelstva obce konaném dne 15.6.2023. Má někdo z přítomných členů zastupitelstva obce návrh na další změnu či doplnění dnešního zasedání zastupitelstva obce? Pan Kuba, prosím. Zadám zařazení nové bodu a to je zřízení dozorčí rady společnosti provozní Nový Malín. Pak bych chtěl požádat samozřejmě o jmenovité hlasování u každého bodu a dovolím si jednu připomínku. Kolegyně Vízlová ještě neověřila zápis z předchozího zastupitelstva, takže asi trošku se to předběhlo, to zveřejnění, takže není teda zápis ověřen. Jsme to nezveřejňovali, znamenom poslali, se to mluví z pozici při tím dnešním jednání. Tak já vycházím z toho, že tady paní Švábová říkala, že k dispozici občan k nahlédnutí. No, máme ho tady k nahlédnutí, jo? Takže jenom teda určitě poznamejme, že není teda ověřeno. Jeden bod. Jo, mám to předat, jo, kolegovi? Já mám ještě nejistě. Tak asi tam nemáte, se zeptal paní Kubíčkové, jak tam dávala, ale to je nejen to. Teda mám. Jo, to takže druhý nově navržený bod vede zřízení dozorčí rady provozní SRO Nový Malín.
Má někdo další návrh na doplnění? Nemá. Dávám tedy hlasovat. Nejprve, kdo je pro, aby program dnešního zasedání zastupitelstva obce byl doplněn o bod 2C, návrh na snížení koeficientu daně z nemovitých věcí v obci Nový Marín. Děkuji. Kdo je proti? Děkuji. Zdržel se někdo hlasování? Děkuji. Konstatuji, že tento návrh byl odmítnut. A nyní přistoupíme k hlasování o zařazení bodu 2D, zřízení dozorčí rady provozní SRO Nový Marín. Kdo je pro, aby tento bod byl zařazen na dnešní jednání? Děkuji. Kdo je proti? Děkuji. Zdržel se někdo hlasování? Děkuji. Konstatuji, že návrh byl odmítnut. Navržený program tedy zůstává ve stejné podobě, to je bod 1 kontrola plnění usnesení, bod 2 finanční záležitosti, 2a závěrečný účet obce Nový Marín za rok 2022, 2b prominutí dluhu společnosti Ord Nomal SRO, bod 3 diskuze. Diskuze bude probíhat jak vždy ke každému bodu programu zvlášť. Tak nyní budeme hlasovat o tomto programu dnešního zasedání. Kdo je pro tento program? Děkuji. Kdo je proti? Děkuji. Zdržel se někdo hlasování? Děkuji. Konstatuji tedy, že program dnešního veřejného zasedání zastupitelstva obce byl schválen v původní podobě. Přistoupíme nyní k projednání jednotlivých bodů programu. Prvním bodem je kontrola plnění usnesení. Úkoly na minulém zasedání zastupitelstva obce uloženy nebyly. Můžeme tedy přistoupit k druhému bodu programu a tím jsou finanční záležitosti. Prvním bodem je bod 2a. Závěrečný účet obce. Bod 2a. Návrh závěrečného účtu obce Nový Marín za rok 2022. Za a. Plnění rozpočtu příjmů a výdajů v plném členění RS. B. Vyúčtování finančních vztahů ostatním rozpočtům, dotace, za C, hospodářská činnost, za D, hospodaření příspěvkové organizace ZŠ a Mašinový Marín, za E, hospodaření ústavu ekologického vzdělávání ZU Mladňov 84, za F, hospodaření společnosti provozní Nový Marín SRO, za G, zpráva o přezkoumání hospodaření obce krajským úřadem Olomouckého kraje, za H, tvorba a použití sociálního fondu. Závěrečný účet obce Nový Marín za rok 2022 byl dle paragrafu 43 zákona čísla 128/2000 sbírky o obcích ve znění pozdějších předpisů projednán na 5. veřejném zasedání zastupitelstva obce dne 15.6.2023. V souladu s ustanovením paragrafu 17 odstavce 7 zákona číslo 250/2000 sbírky o rozpočtových pravidlech územních rozpočtů je třeba po projednání vyjádřit souhlas s celoročním hospodařením obce tak, že je schválen závěrečný účet obce bez výhrad nebo s výhradami, na základě nichž přijme územní samosprávný celek opatření potřebná k nápravě zjištěných chyb a nedostatků. Případné výhrady je nutné popsat. Vzhledem k tomu, že po projednání závěrečného účtu obce bodu 3b na 5. veřejném zasedání zastupitelstva obce dne 15.6.2023
nebylo přijato žádné usnesení, je třeba s odkazem na ustanovení paragrafu 17 odstavce 7 zákona číslo 250/2000 sbírky o rozpočtových pravidlech územních rozpočtů schválit příslušné usnesení k závěrečnému účtu obce. Nyní otevírám rozpravu tomuto bodu. Já jsem poslal panu starostovi tři výhrady k závěrečnému účtu obce. První výhrada se týká deklarovaného schodku hospodaření obce za rok 2022, kdy je to výdajů pro ve výši 15,5 milionů zhruba, nebo tady přesná čísla. Uváděný rozdíl podle mého názoru nebyl dostatečně řešen k podílu roku, ačkoliv v skutečnosti jsme budoucí museli být vedení obce známy. Nebyly podmínky patřičné kroky, zvlášť na straně omezení a výdajů ve straně rozpočtu. Když se týká ale prokladu rozpočtu na plný kroky, tak těchto příjmy není nějak patrné a jasné doložené především k určení rozpočtu. Jako možné prostě opatření, které čím se to dá, podle mého názoru spolu srovnat, je otázka provedení předmětných výprav a v rozpočtu 2023, aby bylo jednoznačně vypadované krytí právě toho loňského schodku. Mělo by to nějakou formou kreditu a rozpočtu, případně rozpočtu, který jasně na straně příjmy výdajů deklaruje tady, tady tyto záležitosti. Do rozpočtu na zvláště na té příjmu by se měly kalkulovat pouze jednoznačně reálné položky, zvlášť v oblasti dotací a pohledu obecních majetků. To, co skutečně prostě je dáno. Druhá záležitost, která mě tam zarazila, je vlastně upozornění na případná rizika, které ve své zprávě výsledku strhení obce zpracované krajským úřadem Olomouckého kraje dal odbor kontroly k 3.3.2023. Kontrola jednoznačně upozornila na vysoké riziko možné ztráty finanční stability obce a možné neschopnosti obce splácet dluhy. Jako opatření bych navrhoval provést jednoznačné omezení úvěru na rozdělení obce, zákaz dalších krátkodobých a dlouhodobých úvěrů přijímaných obcí v roce 2023 s přechodem omezujících pravidel do roku následujících. Omezení typu nedostavení poskytování úvěrových záruk obce na úvěry jiných předmětů před úvěru obcí s rozhodovaných organizací. Poslední záležitost, poslední výhrada, kterou mám, se týká deklarované ztráty společnosti provozní na výmaní SRO. Opět se domnívám, že tento výsledek skladal hospodář a hospodářený hospodář, který nebyl ze strany vedení společnosti i rady obce zastupitelům obce analyzován v průběhu roku. Nebyla výkupelné podnikání doložena jakákoliv opatření ke zvrácení tohoto výsledku hospodaření za celý rok 2020. Jako možná opatření navrhuji provedení a doložení zastupitelstvu celkové restrukturalizace a optimalizace fungování společnosti. Současné zpracování a předložení ke schválení zastupitelstvu závazného finančního plánu společnosti v roce 2023 i s jeho vazbou na odměňování řídících pracovníků firmy. Dále vytvoření kontrolní mechanismus zvláště pro provedeného čtvrtletního předkládání průběžných výsledků společnosti zastupitelstvu obce a pravidelné kontroly plnění závazných ukazatelů plánu. Dále navrhuji posílení kontrolní pravomocí kontrolního finančního výboru zastupitelstva obce ve vztahu ke všem obci zřizovaným organizacím. Já budu jít mělo být jasné deklarace zvýšených pravomocí těchto výboru zastupitelstva obce. A jako poslední navrhuji řešení zřízení dozorčí rady společnosti jako orgánu s významnou roli opozice a primárně zajišťujícího přímou kontrolu hospodaření společnosti. Děkuji. Pan Kuban, další se hlásil. Já jsem se chtěl zeptat, to je návrh usnesení, není tam stanovisko rady, tak jenom jsem se chtěl zeptat, jestli od poslední zasedání zastupitelstva proběhlo zasedání rady, případně jaké stanovisko rady k tomuto návrhu? Tak to usnesení je stejné, bylo předkládáno na to jednání 15.6.2023, takže tam v tomhle se nic nezměnilo, že stanovisko rady bylo takové, že předtím, když se schvaloval závěrečný účet v radě, tak byl schválen. Takže ještě zkusím znovu, proběhlo zasedání rady od posledního zastupitelstva? Proběhlo zasedání rady, ale neprobírali jsme tenhle bod. Tam nebyl důvod, jo? Protože rada probírala celou věc předtím, než se dalo do zastupitelstva 15.6. Já ještě teda mám nezodpovězený dotaz. Mají komunikace z 31. května, kde jsem posílal dotaz na
oba jednatelé na paní Tylovou, týkalo se to údajů o výnosech ve vztahu k obcí dle jednotlivých rozpočtových kapitol. Zopakoval jsem dotaz ještě dvakrát, naposledy 11.6. a do dnešního dne nemám odezvu. Pane starosto, vy jste na posledním zasedání slíbil v souvislosti s projednávaným bodem dozorčí rada, že není největší důvod nepředávat informace zastupitelům. Není to nic světavodného, prostě jednotlivých kapitol vypsat, jaký byly výnosy provozní ve vztahu k obci. Do dnešního dne nemám informaci. Nevím, kdo to ještě vyslal, prosím vás. Ale bylo dneska mailem dopoledne se na to připravit. Taky. Ještě nějaké tabulce, že vám to posílala mě v kopii dneska kolem oběda, mám takový pocit. Mě taky? Ano. No hlavně vám. Aha. Já vím teda nějaký mail, ale ještě tak myslím, že... Já to tady mám, takže pokud jste to nečetl, tak se to už dá. Takže nečetl opravdu. No, tak já jsem vám tedy jsem připravený reagovat na informace, mám možná dotaz, je to prosím vás v tisících nebo v korunách nebo v milionech? Tisících. Já se teda zeptám, jestli můžu, tu zprávu už jsme tady zmiňovali, ta vysoká rizikovost splácení svých závazků tady jako padla už na minulém zastupitelstvu, proběhla další rada, na které se teda neřešil hospodářský účet obce. A mě by teda zajímalo, když jako dluh prostě obce překročí, což tady píšou taky, čtvrtý rok, 60% průměrných příjmů obce, jaká opatření, na jakých opatřeních jste se teda jako vedení obce domluvili, že uděláte pro to, aby se ten dluh nezvyšoval. K prosinci roku 23 máme červen, tak v celém materiálu, který se teda týká hospodářského účtu obce, tam není jediné opatření, které by zaznamenalo nějaký proces, který by byl ke snížení toho dluhu. Ne, já jenom bych chtěla opravit vás dotaz. Tam bylo napsané, že 4 roky po sobě se překročilo. Tam jenom výpočet vychází z nějakého jako průměrného příjmu. Překročilo se jednou roce poprvé. Dobře, ale poslední 3 roky, tady píšete, vychází ztráta hospodaření obce. Už poslední 3 roky je obec ve ztrátě. Přičemž se ztráta se kumuluje a poslední rok, ta ztráta je minus 15 milionů. Tak mě by jako zajímalo, když už třetí rok jsme ve ztrátě, teda obecný maní, jestli jste teda podnikli nějaké opatření, jestli teda to dluhové zatížení obce jste nějak řešili. A my to dneska schvalujeme znovu bez výhra. My se bavíme o schválení bez výhra. To znamená, že... Přece nevím, když jsme otevřeli diskuzi, zatím ještě nic neschvalujeme. No. Nebyl důvod, aby jsme to teď znovu na radě probírali. Jako je tady schvaloval jsem zastupitelstvo z toho titulu, že je potřeba, aby se k tomu přijelo nějaké usnesení. Jestliže to rada by jednou schválila bez výhra, tak nemá důvod, aby na tom někdy něco měnila za ten týden. Tady za prvé, 15 milionů jsme si tady vysvětlovali posledně. Myslím, že to pan Kuba vysvětlil, jak to vzniklo. V zápise z toho minulého jednání zastupitelstva, to je i na finančním výboru. Vysvětoval jsem to, že to je z důvodu té dotace, kterou nám vlastně vyúčtovali až později a ty peníze za prodej vlastně cihelny, které jsou skutečně v letošním roce. Já osobně jakoby nechápu tady tu hysterii, protože samozřejmě ty kontroly hospodaření, které z kraje probíhají, kvalitní, jsou v pořádku a z hlediska vlastně toho upozornění, který tam je, tak podle zákona, který vlastně tu kontrolu provádí, bylo to bez výhrad, nebyly tam zjištěny chyby a nedostatky a to upozornění, které tam je, tak se týkalo vlastně právě z důvodu těch 15 milionů a částka, která tam byla uvedena, kterou vy možná citujete z té zprávy na straně 2, to znamená způsob toho výpočtu podle paragrafu 10, odstavec 4 písmeno C, toho zákona 420 roku 2004, no, to znamená překročení 60% průměru příjmu za poslední 4 rozpočtové roky o 2,245,118,83 haléřů. Takže
neznamená to, a myslím si, že ani nemá smysl teď tady rozebírat, protože si myslím, že tomu nikdo nerozumíme, tak aby jsme to dokázali vysvětlit, že bychom my byli tady 4 roky přepracovali jako 60% průměru. Upozornění bychom tam měli vlastně každý rok a žádné takové upozornění tam nebyl. Ta úvěrová služba té obce je pořád na dobré úrovni a ten problém vznikl jen tady s půjtěm 15 milionů, jak to bylo řečeno. Ale to, že je obec ve ztrátě vlastně poslední 3 roky, to rozporovat nemůžeme, čiho? Tam ta skutečnost je. Já bym si je ve ztrátě, no tak tím způsobem, protože to je víc čísel. Tady to rok 2020. Ano, všichni máte podkladek, takže si to můžete dohledat. To je ztráta. Já tam jsou. No, takže... tam jde o jednu věc, ta věc samozřejmě netradiční, tím způsobem, tím, že to vlastně nepřijelo žádné usnesení na tom minulém zasedání, tak já jsem byl povinen svolat znovu zastupitelstvo, aby jsme do 30.6. nejenom projednali, ale přijali nějaké usnesení. To usnesení buď může být bez výhrad, nebo tedy s výhradami. Ty výhrady byly tady nějakým způsobem naformulovány třeba ze strany pana Houského. Problém je trošku v tom, že ty kontrolní orgány, tak jak vlastně provedou tu kontrolu, zjistí konkrétní chyby a nedostatky, tak uvedou, že teda ty nedostatky jsou buď v kategorii B, to znamená, že nejsou tak závažné, nicméně už jsou tam nějaké výhrady potom, a nebo v kategorii C, a to jsou potom ty nejzávažnější, které už se nedají nějakým způsobem dojít, nemá to vazbu vlastně třeba na nějaké dotační věci a podobně. Ale k tomu v našem případě došlo, protože v té zprávě máte uvedeno, že ty chyby a nedostatky zjištěny nebyly. Je tam pouze to upozornění v ohledně těch 15 milionů jako pozor, je to v téhle rovině těch příjmů. Ale tam je nutno ještě říct, že ty výhrady se tam dávají, schvalují vlastně v případě, kdy ten kontrolní orgán uvede ty konkrétní věci, ty chyby a nedostatky a dá tam nějaký návrh toho opatření. A pokud tohle neučinil, tak samozřejmě potom, pokud mají zastupitelé k tomu výhrady, tak to zde třeba naformulovat do nějaké usnesení. Je otázka, jak dalece to, co třeba uvádí pan Bouský, je možné do toho usnesení dát, nebo aspoň z hlediska třeba těch opatření, které tam navrhuje, protože ten zákonodárce nebo i ten kontrolní orgán, s tím, co jsem to dotazoval, tak myslí přímý jakoby konkrétní věc. To znamená, když jsme třeba nezveřejnili nějakou smlouvu, tak je to nějaký upozornění, že bychom mohli mít vlastně nějaký přestupek, jo, udělat, nebo když se něco špatně zaučtovalo, tak už nám uvedli jako celý nedostatek, který není tak závažný, do toho kategorii B a tam nám vlastně konstatovali ty přímý konkrétní opatření, které je potřeba provést, aby se to jako nestalo. No. Takže vy vlastně v daném případě projíte hlavně kvůli hospodaření provozní společnosti, tam ten závěrečný účet má i další položek a je to vlastně ve vazbě vlastně na tu provozně nejvíc. Protože tady z hlediska toho, co formuloval pan Bouský, tak ten bod 1, ten si myslím, že jsme vysvětlili dostatečně na tom minulém zasedání a ten bod 2 souvisí s tím upozorněním, ale to de facto z toho jako vyplývá. Jo. Takže, My v současnosti žádné úvěry jako takové jako neplánujeme, jo, v podstatě spíš je tady na programu to, aby vlastně z prodeje majetku, to znamená v té cíhraně, jak je přišli příjmy té obci, tak aby se vlastně to dorovnalo to, co ten loňský rok tam chybělo, takže teď ta část nějakým způsobem probíhá realizace. A pokud se týká vlastně toho, co pan Bouský tam uváděl ve vztahu k té detailové ztrátě za rok 2022. Upozorňovat nebo v průběhu toho roku loňského na to reagovat bylo to složité ve vazbě na to, co tady posledně celkem podrobně prezentovala paní Pirová.
na ty ceny energií, na vlastně vůbec ten průběh toho nárůsta cen stavebních materiálů podobně v těch zakázkách, které se realizovaly. My jsme ta opatření v podstatě probírali na tom minulém zasedání ve vazbě na to, co tady přednášel pan Faltus, to znamená snižování nějakých nákladů třeba formou toho, že ten sběr cíleného odpadu bude zajišťován cizí firmou, snížení stavu zaměstnanců na provozní a eventuálně by k tomu samozřejmě mohla si přispět třeba změna na postu jako vyjednatele, kdy teda dominuje tam pan Malovaný z pana Novoměstského. Takže to jsou nějaké dílčí kroky ve vazbě k tomu, aby se ta provozní nějakým způsobem se třeba nastartovala lepšímu, nebo aby jsme třeba tu ztrátu takovou za ten rok 2030 neměli. Takže to spíš jakoby na vysvětlenou a z hlediska vlastně toho, že to usnesení je formulováno bez výhrad, není tam nic jiného, přiznám si, že byť jsem to s tím krajem konzultoval, tak nemám jakoby jak jinak to usnesení jakoby na formu. Oni ty chyby a dostatky nevytkli, takže to jedině může být nějaká tvořivost jakoby nás a jakoby konkrétní nějaké věci, které ten pan Hůzky předložil, tak jsou v nějaké obecné rovině. Není to o tom, jak jsem říkal to konkrétno, že něco bylo špatně zaúčtováno, takhle je potřeba to jako napravit. Jo. Takže samozřejmě jakákoliv usnesení zastupitelstvo může přijmout, ale jenom to vysvětluju, že to asi nemá, jakoby, není to to, co tam bylo myšleno v tom paragrafu 17 odstavec 7. Takže tak jenom aby se to na to. Tak, já jenom pár čísel. Hospodaření, schodek obecního rozpočtu rok 20, 21,5 milionů. Rok 21 minus 5,7 milionů. Rok 22 minus 15,5 milionů. Takže máme tady 3 roky za sebou schodkový rozpočet. Myslím si, že je na místě, aby jsme se domluvili, že letošní rok uděláme přebytkový. Je potřeba se s tím nějak vypořádat. Se usmíváte všichni, to je fajn. Jestli si ho krevete, čižu. Takže to je první věc. Co se týká toho vašeho argumentu, Kuba řekl 15,5 milionů vysvětlený, vůbec ne. Vy jste převzali jenom tak jako jednoduchý mají vysvětlení, kde já jsem mluvil o tom, že nepřišli příjmy z John Deera, který jsem 2 roky dával do zápisu z finančního výboru, že je potřeba do rozpočtovou změnu. Divadlo v prosinci na zastupitelstvu, kdy pan Minář mě řekl, však to ještě čas do konce roku na rozpočtu změnu. Vy jste ji opravdu dělali někdy 25. nebo kdy prosince s tím, že jste jenom škrtli příjmy, ale samozřejmě by nebylo možné reagovat na výdaje. Takže to bylo naprosto zbytečný, no to trapný, nemuseli jste se s tomu snižovat. Co se týká té dotace, tam je to jasný, prostě peníze nepřišly, přišly z kraje roku, to je v pořádku. Jo, ale opatření v tomhle duchu se prostě neudělali. Ty příjmy, které byly na vodě 2 roky, jste tam nechali až do konce roku a pak se formálně vyhodili, protože to bylo možná zápisy z zastupitelstva, aby se decimod nažral. Takže tohle je skutečně jako špatně. Co se týká provozní společnosti, nevím, jak to pan starosta myslel, že změna jednatele, škoda, že tady není, nevím, jestli teda tím novým jednatelem je pan Malovaný, že do dneška v obchodním rejstříku žádná informace není na dostupných dokumentech obce, jsem se ani nedočetl, že pan Novoměstský skončil jako jednatel, takže určitě mě bude zajímat tady v tuhle chvíli názor pana Novoměstského, který byl 11 měsíců, 11,5 měsíce jednatel a který se určitě velkou měrou podílel na řízení firmy a na výsledku minus 3,6. Takže pan Malovaný, předpokládám, že dorazí nebo se z rodinných důvodů domluvá, to nevím. Takže to mě zajímá teďka, aby jsme si neřekli, jaké opatření se udělali. To, že se změní jako svoz odpadu, to je malý zlomek toho. Máme investiční výstavbu, máme střediska ve ztrátě, paní Tylová mě teda jenom na finanční výboru předložila čísla a v podstatě mě nepředala, takže tímhle žádám, aby na ty informace byly vyslány. Rozbor ekonomiky jednotlivých středisek, na to máme nárok a tímto ten nárok uplatňují, takže žádám o zaslání. A chci slyšet teda nějaký konkrétní další opatření. To, co máme za sebou, to, co máte teďka, je co, ta tabulka? To je jenom fakturace provozní versus obecní. Jo. Kolik vlastně v rozpočtu jednotlivých kapitolách
jsme zaplatili provoz. No, ale není to, co jsem chtěl, ale žádám i o to, aby jsme teda dostali informací o hospodaření jednotlivých středisek. A hrozně rád bych to doplnil i o nějaký aktuální čísla provozní za tento rok, protože bavili jsme se o tom, že pan starosta nás informoval, že se pronajímá část areálu, odhadují, že areál minus 80 tisíc měsíčně, takže jsme si už tam zadělali na půl mega možná za to půl roku, takže jestli je nějaké aktuální číslo hospodaření provozní společnosti a nezbýde než teda navrhnout nějaké opatření. Jo, to je to, co pan starosta říká, to je, musí být výhrada. Jo, protože jestli paní Trvá mi na finančním výboru řekla, já jsem se v srpnu zjistila, že se to ubírá špatným směrem, tak jako zápis z rady jediná čárka není o tom, že informovala, teď nevím, jestli ekonomka, vedoucí účetní, že funkci máte víc, zdá se, vedoucí provozu. Takže jestli teda od toho srpna se nic pro to nedělalo na radě, není tam jediná čárka v usnesení, to je dost smutný. A samozřejmě jsme tu informaci tady neobdrželi. Čeká nás propad, je to organizace zřízená obcí, myslím si, že tyhle ty informace by bylo na místě transparentně tomu zastupitelstvu říkat. Musíme pak se dostat do takových situací, že schvalujeme něco po půl roce a výsledek je tam, kde je. Já doplním pana Kubu, vy jste na minulém zastupitelstvu říkala, že víte, že máte přehled o tom, jak se stojí jednotlivá střediska. Vyjmenovala jste, že mám první nominální 37 středisek, na které se fakturují náklady. A nás by teda zajímalo, jestli jste se od toho minulého zastupitelstva podívala na to, která ta střediska jsou ztrátová nebo zisková, aby jsme se tady pobavili o tom, jestli má smysl tady koupat optický internet, když je připojeno 10% lidí nebo kolik, rozumíte mi? A věnovat se. Já nevím, já plácám, protože nemám z čeho vařit, jo? Zmínila jste, že je tady 607 středisek, které mají své náklady a mohli bychom se tady podívat na to, nebo aspoň rada, jestli ta střediska, která střediska jsou v zisku, v ztrátě, v nule a podívat se, jestli to je nebo není pro tu provozní v současné době efektivní. Dál, neříkám natrvalo, ale je možno některé náklady prostě pozastavit tak, aby jsme se dostali v dohledné době minimálně do nějakého vyrovnané hodnoty. Já vám neříkám, že budeme příští rok plusu 10 milionů, ale můžeme si říct, tak tohle nás táhne k zemi, tady to posekáme, na druhou stranu budeme podporovat něco, co je pro provozní nový malý efektivní, jestli mi rozumíte. Takže já jsem minule to tady dost vysvětlovala a chtěla bych jenom říct, že samozřejmě na radě není problém, aby jsme tohle probrali, my to probíráme ty provozní. Řešíme to tam. Já jsem chtěla jenom říct, a to bych chtěla ještě jednou podotknout. Za 20 let, co ta provozní je, jsme po druhé ve ztrátě. Já jsem vám to asi snažila vysvětlit, z jakého důvodu to vzniklo. Já nevím, proč o tom je taková... Samozřejmě, je to problém, nastalo to, my se s tím vyrovnáme, určitě to pořešíme, snažíme se to upravit tak, aby jsme byli opět minimálně v zisku, aby jsme nebyli ve ztrátě. S tím nemám jediný problém. A z druhé strany, obecný rozpočet za 3 roky, vy tady říkáte dobře, měli jsme ho nevyrovnaný, dorovnávali jsme ho úvěrama, ale proč? Všichni se podívejte na to, jaké investice jsme měli za 3 roky. Sokolovna, 35 milionů, byty, volba, zdravotní středisko, já nevím, že všechno, škola, pavilon školy, jako vy nám tady okloukáte o hlavu to, co z čeho jsme to asi financovat měli? Dorovnáváním rozpočtu úvěrama. Teď vám starosta jasně říká, že neplánujeme úvěr, v letošním roce se budeme snažit to dorovnat, nevidím v tom žádný problém, já už nevím, jak vám to jako by lépe říct. Co ti myslíte, v letošním roce se to budeme snažit dorovnat? Jako přebytnou, ty jsi to řekl, se budeme snažit to dorovnat, ale teď nevím, co. Jestli mluvíte o provozní nebo o obecním rozpočtu? O obou. Jakože bude přebytkový nebo vyrovnaný? To já mám úplně teď nedá úplně říct dopředu, ale budeme se samozřejmě snažit, aby to byl vyrovnaný. No, je to váš volební slib, mimo jiné, že vyrovnaný rozpočet, že váš i náš. Chopíte? Možná jste zapomněli. Pochopitelně všichni chceme být vyrovnaný. Tak jako já bych jenom uvedla to, že se tady o tom bavíme, možná to působí trošku hystericky, možná to má, vy jste si třeba už na to zvykli, že ten rozpočet je ztrátový. Nicméně vidíme na rozpočtu obce, že je ve ztrátě nebo ve schodku, pardon, už třetí rok, tak možná se o té provozní bavíme právě proto, aby nebyl ve schodku
následující budoucí roky. A co proto můžeme udělat, aby nebyl ve schodku i příští rok rozpočet provozní nevýmaný. A když už jsme u toho, jestli by nebylo, možná by nebylo na škodu se podívat na ceny služeb, které fakturuje provozní nevýmaný obci. Je otázka, jestli za ty ceny výkonu a služeb byste obstáli na trhu, na běžné komerční trhu, v sektoru třeba stavebnictví, ku příkladu, jo? Rozumíme si. A tady potom vznikají obci takové náklady, když to fakturuje, když to platí provozní nevýmaný. Je otázka, nevím, za kolik provozní nevýmaný fakturuje pěstitelské služby, stavební služby, likvidační služby ve smyslu bourání odvozu materiálu a podobně. Jo? Takže potom se obec dostává do ztráty, táhne je to ke ztrátě. Otázka, jaké ceny služeb máte v porovnání s komerčními podnikateli a s tou sférou, která dnes na trhu v tom tržním hospodářství je. Protože my jsme tady takový rybník, ten nový malin, kdy provozní nový malin fakturuje obci, obec to platí bez výhrad, ale pak se dostáváme tady do těch čísel. Tak možná proto na vás působíme hystericky, ale my jsme zvyklí, myslím si, všichni někde pracujeme. A děláme všechno pro to, aby jsme hospodařili se ziskem a ne se ztrátou. Takže děkuju, to je všechno. Proto ta hysterie asi. Já si myslím, paní Brnářová, že jste spojila obec a provozní domáhy. Co se týká vlastně těch skutků, my si myslím, že tak velký investice i díky tomu, že jsme vlastně dostali neplánovaně dotaci na tu školu a samozřejmě s nárůstem vlastně cen stavebního materiálu zrovna v covidové době a těchto věcech, tak to prostě bez toho umělo, než ten nárůst těch materiálů byl obrovský a jestliže projekt na školu v roku 2016 dostanete v roce 2019, tak samozřejmě za tu dobu i ty ceny, které tam byly, jsou někde jiné a vybavení Sokolovny a těchto objektů si myslím, že to byl ten důvod konkurtu za obec a to, co jste říkal o provozní, myslím si, že jsme v těch cenách jakoby zrovnatelní, nemusíte mi nějaký obavy, ať na jednu nebo na druhou stranu, že by tam měli nějaký výkyv proti jiným jakoby firmám, rozpočty se dělávají jakoby odpovědně, takže nevím, kam jako vy tím míříte, jo, jestli je to naznačujete, že jestli jsme moc drazdí nebo pod cenou, nevím, kam tím míříte. No tak ono možná vlastně z toho vyplývá, protože bych se udělal opatření v těch svazech, v tom sběrovým, takže tam si zjistili, že jsme efektivní a že ta služba nezajistí levněji. To aspoň takto. Co se týká informace, ještě tady chybí stále velmi zásadní informace, opakovaně a pane starostu, musím znovu připomenout, že jste nám to poslední přislíbil a to je odpověď na dotazy paní doktorky Dřehoskle. Protože to všechno bude souviset s tím, máme něco rozpočtu, nebyl na to čas, ale to jsou věci. Paní Kylová jsem byla finanční rozbor, možná jste ho taky dneska poslali, ale opravdu chodím do práce, že se na mail nedostal. Zastupitelské, takže si přišla nějaká analýza toho té štípačky, protože to nebude jenom štípačce, že tam bude třeba asi něco kolem, že byli jste svého přístřešku, možná tam bude nějaké podavač, já nevím co všechno. Takže mě taky zajímalo, jak tahle ta investice je uchopená, zda tam pracujete trošku nějak, jak říká pan starosta, se selským rozumem a ta investice byla nějak zvážená. A já stále ještě teda, jestli bych ukázat pana Novomyského jako jednatele Seročka, který tam byl skoro 12 měsíců, co bych tomu hospodaření nám řekl? Já jsem chtěla ještě k tomu, co paní říkala. Vy jste asi možná narážela něco ve stylu, že provozní jako by moc drahá a proto to obec jako táhne ze svého rozpočtu. Ale já samozřejmě jako nevím, nemám srovnání jako ceny ve stavebnictví nebo tak, ale na druhou stranu, pokud oni budou levní, tak z ním se potáhne ta ztráta. Jo, jenomže to je takový jako... No, kdybyste dělalo výběrový řízení a do těch výběrových řízení jste připojilo daleko víc firm, jako protože je to obecní firma, že samozřejmě tady není zájem do toho z toho konkurenčního pohledu, ale neříkám, aby byly vyloženě nejlevnější, ale říkám tak, jak to rozumíte. Já bych tam měla reagovat na pana Kubu, kdy říkal, že vlastně končíme se svozem odpadu, protože to bylo pro, že my jsme to dělali neefektivně. To není pravda. Svoz odpadu děláme efektivně. Neefektivní třídění odpadu. Proto skončíme s tříděním odpadu a proto vlastně u nás končí zaměstnanci na tu dobu určitou, co měli pracovní smlouvy a to jsou ty se třídící lidi. Svoz my máme efektivní. No, to jsem chtěla jenom na pravou míru, jak si vůbec. Děkuji, pan Mouřský.
Ještě zpěla se vrátím ten svůj trénér, kdy probíhala hodně nákladů, jejich efektivnosti, neefektivnosti. No to je jednoduchý prostředí, kterým se dá vždycky výběrové a veřejné výběrové řízení, kterým se dá přesně zjistit takový, kdo je schopný do toho jít nebo nejít. Možná zjistíme, že provozní je v dobrých číslech, či kalkulací, možná zjistíme, že prostě je tam někde oproti konkurenčním subjektům nějaký rozdíl. A jiným způsobem se obávám tomu rozdíl. Já bych měl tři otázky. Na první se týká vlastně toho bodu sama o sobě. Vy jste paní předsedkyně tam mluvila o paragrafu 17 podle zákona o rozpočtovém určení. Je vznik ten paragraf podle kterého, teda 17 podle kterého toto zastupitelstvo to má odsouhlasit nebo projednat? Ten zní, projednání závěrečného účtu se uzavírá vyjádřením za souhlasu s rozhodčím hospodařením a to bez výhrad, nebo za B souhlasu s výhradami, na základě nichž přijme územní samosprávný celek a svazek obcí opatření potřebná k nápravě zjištěných chyb a nedostatků. Děkuji za vysvětlení. Druhý dotaz. Já se přiznám, já nejsem ekonom. Vím se to rozpočtová organizace, že spoření začíná 1.1. a končí 31.12. Ale jsem trochu zmaten, protože pan starosta, paní Dělová tady vykládají, že ta zpráva krajského kontrolního výboru, nebo to tady bylo, já jsem si to letmo přečetl, ta nevyzníla zrovna povzbudivě, pokud to mohu znamenat laicky. Vy dva tady tvrdíte, že celkem o nic nejde, na druhou stranu máme tady specialistu na rozpočtové organizace pana Kupu, jako ekonoma mám i pana Bouckého a za jejich stranu začíná nebo spadla řada výhra nebo podmětu k tomu, jak se tady hospodařilo od roku 2020 až do roku 2023. Takže já se ptám, můžete mě i obecenstvu publiku říct, jaké je teda finanční zdraví obce Nový Malín a její organizace provozní na výmání, tak abych to pochopil i já, aby to pochopila i veřejnost. Prostě nikoli nějaké paragrafy a odkazy na kapitoly, ale prostě jsme na tom výborně, jsme na tom dobře, jsme na tom dostatečně, anebo začínáme mít nějaké problémy, jak chceme prostě něco dělat. Může to někdo z vás takto sdělit? Já za provozní, protože tam dělám účetní, samozřejmě platíme své závazky, máme peníze vlastně na účtu v případě, když nám vlastně pohledávky máme uhrazené. Největší část nákladová, která v tom účetním, té účetní závěrce byla, tak to bylo bezmála 3 miliony korun, to jsou odpisy. A to znamená, že odpis sice účetně projde nákladama, ale nám ty 3 miliony korun nechybí. Jako fyzicky jsme byli ve ztrátě v daňovém přiznání, když jsme vyloučili odpisy 300 tisíc korun a pan Kuba to moc dobře ví, že se to prostě takhle dělá, optimalizuje se na konci roku, takže účetní ztráta 3 miliony korun je ztráta, která věrně zobrazuje jakoby ten obraz té společnosti, protože ty účetní odpisy tam samozřejmě musí být. Odpisy daňové, to je otázka druhá, takže z toho vyplývá, že prostě u nás, protože a z druhé strany banka zase dobře hodnotí v případě, když jsou vysoké odpisy. To i pan Kuba ví. Když máte odpisy, znamená, nakupujete majetek, investujete a dobře hospodaříte, protože na to máte. To já jinak jako nevím, jak to. To ano, ale ty odpisy by taky měly být kde na svou stránku, že to napadlo a položte jednoznačně prostě ty odpisy. Samozřejmě to musí být výnosová stránka, když prostě... Vám říkám, 21 roku to šlo, 22 roky z těch 23 let to prostě nevyšlo. Tak jako, já nevím, jak to je to řekl. Takže pokud jsem vám zlepšit pochopil, nebudu to bagatelizovat, jako že o nic nejde, ale není to nic, co by... Co by nás přivedlo do nějaké... Provozní, a co se týká obce? Co se týká obce, tak v podstatě já mám podobný názor v tom, že není důvod nějaké hysterie a panice. Vysvětloval jsem to tady z hlediska těch financí a myslím si, že ty největší investice máme za sebou. Určitě nebudeme dělat tři velké stavby za ráz, jak to bylo v posledních 20 letech. Vypadá to, že i ty
ceny stavebních materiálů jdou dolů, že se toho trošku sedlo. A myslím si, že i ty ceny těch energií, když jsou vyšší, tak jsme nějakým způsobem letošním roce dokázali podchytit, takže pokračuje se v tom, aby samozřejmě ty náklady byly nižší, jenom třeba to veřejné osvětlení, pokračování v těch fotovoltaikách a podobně. Takže já tam Bonský s panem Kubou třeba můžu mít jejich názor, ale myslím si, že je to něco dramatické. Vždycky je samozřejmě co zlepšovat, to je v případě doma, ve firmě, na obci, no. Ten to nic v podstatě bychom museli řešit, takže to byl problém. Ne, no, tak úplně to, jak si to zdůvodnění pan Kilové vůbec neberu. Firma má každý rok odpisy, v roce 2021 to bylo 2 100 000, v roce 2022 2 700 000, ztráta furt je 3 600. Takže ano, možná je to tak, ne, možná ne to tak, že odpisy vlastně generují volný zdroj v cashflow, jo, takže stručně řečeno minus 1 000 000 cashflow. Jo. 3,6 minus 2,7 tisíc, takže 1 000 000 chybí cashflow a bude chybět. Takže stále se bavíme o tom, pan starosta neměl čas, chci upozornit, že za předchozí zastupitelstvo v červnu loňského roku schválilo koupí, nebo schválilo vlastně záruky za koupí dřevoskladu, dneška nevíme, co s tím bude. A když se tady bavíme o obecním rozpočtu, bavíme se o hospodaření provozní, tak tady musí zaznít, jakým způsobem je namýšleno to financování ty kupní ceny, protože ty prostředky provozní nemá šanci vygenerovat. Jo? A bavíme se letos možná o 10 milionech splátka za kupní cenu, úvěr samotný je odložený o rok. Takže myslím si, že by bylo férové fakt to tady říct, jak to máte namýšlený, a ne nás tady sahat za nos, jo? Protože ty prostředky budeme muset vytáhnout z obecního rozpočtu. Takže budeme muset omezit investice, obecní investice, aby jsme vytáhli peníze na úhradu kupní ceny dřevoskladu. To tvrdím od začátku a už vlastně do rozpočtu se dostala 5 milionová částka kapitalizace na umoření kupní ceny v podstatě do provozní a teď se budou pravděpodobně hledat jiný zdroj v obecním rozpočtu. A my si to tady musíme říct a bylo by to fér si to říct. Jinak to nemůže skončit. Jo, a na druhou stranu hysterie. Pane starosto, jeden člen rady poslední nezvedl ruku, jo, pro schválení té zprávy. To už je pro nás nějaký signál, že v tomhle nejste jednotní ani na radě. No neusmějte se, bylo to tak, nebo se pan Minář spletl? Hlasoval, nehlasoval. Takže asi máme právo jako se víc o tom bavit, o té záležitosti a nejsme to fakt drobný čísla. A když jsme o tom mluvit jako o investiční akci, o nákupu dřevoskladů, tak si myslím, že by nás celkem zajímalo, jako kdy ta investice se začne vracet, jaký je účel té investice, je to, že tam budeme skladovat štěrk, nebo že tam mají dočasně hasiči zázemí, místo k nácviku, není asi jako účel, kvůli kterému se to kupovalo, ten dřevosklad. Jo? Takže pojďme si taky nalít čistého vína, jaký investiční záměr byl pro nákup v hodnotě 41 000 000 Kč z rozpočtu provozní nový malý, jestli to opravdu bylo potřeba natavené s praskajícím asfaltem, kdy cena prostě té koupě je otázka, jestli opravdu byla adekvátní. Jo, ten asfalt je v dezolátním stavu a pokud se tam jednou bude chtít i něco vybudovat, tak se stejně bude muset odstranit. Já to nevidím jako výhodu to, že mluvíme o zpevněné ploše. Možná se mi nevěrně jako to vysvětlete, pane starosto, ale sám víte, že ten asfalt není ve stavu, ve kterém vytvořil stabilní základ pro jakoukoliv stavbu nebo něco, to se bude muset odstranit. Jestli se tam něco takového počítá. Jinak nevím, jakou teda investici. Do posud tam je sklad sutí materiálu, který buď teda vznikl odpadem při rekonstrukci železniční tratě. Samozřejmě pronajímáme to letnické firmě, která to má. Jako mluvíte a já se pak ztratím na ty první dotazy. Takže mě zajímá ten investice opravdu je účel investice. Stačí, jo? Účel investice jsem říkal už tenkrát, když se to kupovalo v roce 2022, když se změnil. Musíte vzít potaz, že poprvé vlastně od konce roku, vlastně od začátku letošního, jste měli měl disponovat, do té doby tam vlastně pořád byl dovozpatá šávky. Deponie na velké části, tam pořád od firmy Port
hlediska vlastně té železniční tratě. Když se týká toho asfaltu, ten asfalt je v pořádku, pouze v jisté části došlo k jeho poškození z hlediska toho, že firma, která to byla pro ten bord, tak to tam poškodila, čili tam určitou část bylo muset opravit, ale nikoli celý. Asi či si to využili teďka jednorázově pro svou potřebu, a co se týká vlastně toho plánovaného, který tam je, tak samozřejmě ta příprava, díky tomu, že teda tam teďka zůstali, dá se tedy možná o 3 měsíce díl, než měli s tou navážkou té hlíny firma POR, tak vyřizování nějakých dopadů a tak dále samozřejmě využití bude takto nejdřív 24-25, to jsme tady řešili posledně, myslím, že pan Lounský tady zmiňoval několikrát. A ta myšlenka pořád, jak jsem to prezentoval, využitím kompostáry, tak aby bylo možno i využívat komerčně, ne jako dosud, když vlastně tam máme hromadu hlíny, nemůžeme to nějakým způsobem využít. Samozřejmě částečně pro účely provozní, tak jak jste říkala, s tím štěrkem podobně, včetně z toho velkou vyhořeného odpadu a nějaké té jeho pelletizace materiálové odvozu lečku a podobně. No, takže na tom, co jsem já, když si tenkrát tady s 20 rokem, tak se vlastně nic nezměnilo a je to takhle. Můžu opravdu pak. Já se teda zberu zpět ten požadavek, aby pan Lovneský nějak reagoval na to hospodaření, že si to zbytečný, ale nevím, proč se nedostavil druhý jednatel, tam malovaný, když probíráme tak zásadní věc, a v podstatě i provozní byla asi... Má nějaký rodinný problém, jo, s maminkou na Valašsku, takže bohužel nemohl. Co se týká toho dřevoskladu, a chci, aby tady zaznělo, ne, že opozice vrtá do hasičů. My víme, že znamená, že hasiči tam cvičí, že to není jednorázové, pane starost, to jsou těch byla jednorázové, ale nemají kde jinde důle na place, necvičí, to vidím a slyším hrkat z vrchu, jo, takže předpokládám, že někde musí trénovat, neříkám, že to je špatně, ale my jsme si to říkali, no, že hasiči dočasně nebo dlouhodobě, nebo se jim tam něco vybuduje, jestli něco připravuje, jako se tam hasiči někde umístí. A ty si zbourali svůj areál, který tam je, a i z toho důvodu, že ten kabáno, tak to využili toho, že tam nebylo, a trénovali tady, museli tam trénovat, že tam měli sloučit, že si na to museli zvyknout, takže na tom asfaltu by netrénovali, kdyby nevěděli jak. Prosím, pan politář. Tady padlo, že se počítá s prodejem pozemků cíleně na příští rok, nebo vlastně, že ještě tento rok. Chci se teda zeptat, jestli pan starosta má nějakého zájemce nového, a chci se zeptat, jestli ten prodej bude probíhat stejným způsobem jako doteď. Tak je tam pořád věc ten strom Praha, no. Na tu druhou část toho varia. A co je doteď, to nevím, jak to myslíte. No, myslím tím, že v podstatě probíhají nějaká jednání s lidmi, a obec neuveřejňuje záměr prodeje toho pozemku dostatečně přestíhem tak a v takové míře, aby bylo možno zajistit co největší počet zájemců. Tak zveřejňuje se to pořád stejným způsobem, jak říká zákon, a co se říká firmy Stromky, v podstatě další dobu volali, samozřejmě jsem po nich chtěl, aby jednali o zvýšení té ceny, který je napísaný 800 Kč na metr, a hlavně si vyskrivali, že ta druhá část, kde byly původní stavby, toho aerotexihelny, pro mě bude jako výhodná, takže nakonec jsme řekli, že ano, a teď je to ve fázi, že potřeba udělat nový geometrický plán, který by vlastně odděloval tu zadní část a přední část, kde bude cyklostezka, a kde vlastně úpad zadu by eventuálně končil. Takže tam pořád mají v úmyslu vyplatit 90 000 metrů pro toho odkupovat. Děkuji, pan Winkler.
Já bych se vrátil k tomu, co tady vyjeli, jste na to, pane starosto, nedopověděl. Podnikatelský záměr Břevostvaru. My jsme si pořídili věc za 40 milionů korun přibližně. To budeme muset vydat, to jsou ty naše výdaje, vůbec nemá rozpočtu, ty to patříte a provozně vymaním. A proti tomu by měly být příjmy postaveny. Já chápu, že nelze detailně dneska říct, co bude za půl roku, za rok, za dva roky, ale rámcově byste nás tím měli seznámit. Ten úvěr se má splácet kolik roku, paní Tylová? 30 roku. Tak jaké jsou proti tomu, teda proti těm výdajům, tady dosáhnou, nevím, jakou máte rokovou měru, ale počítám 30 roku, to bude 80 milionů plus minus. Jaké je to proti tomu příjmy? Panama je SROč, je to podnikatelský subjekt. Pokud si něco koupím, tak to musí mít podnikatelský záměr. Kdo disponuje podnikatelským záměrem a může nám v rámci toho, co lze tady zveřejní, který to předmětem obchodního tajemství, sdělit, jaké jsou naplánovány příjmy a v jakém časovém horizontu. Co bych chtěl slyšet? Prosím. Já vám tohle dneska jsem schopen říct, ale připravím vám to, protože samozřejmě ty věci se vyvíjejí i z hlediska různých jednání, které na to navazují a určitě v nějaké dohledné době, dejme tomu tak do konce září, si myslím, že by měl být nějaký výstup relevantní pro vás, protože vlastně celá věc, jak jsem říkal, se opozdila i tím současným využitím, který tam momentálně je, to znamená tou deponí a tím, že jsme vlastně začali tím disponovat až teďka od ledna letošního roku. Takže ano, takže něco smysluplného, tak aby se kolem toho dalo bavit, tak vám představím. No. Poprosím. Podle mého názoru je to tak, že podnikatelský záměr se stanovuje dřív, než se daná věc koupí. Pane starosto, byste ode mě dostal písemný dotaz 14.12.2022, kde tato otázka je. Těch otázek je celkem pět, v druhé položce je, jaký je podnikatelský záměr. A vy do dnešního dne neznáte odpověď, kterou můžete říct veřejnosti? Já jsem na to odpovídal už tenkrát v tom prosinci, odpovídal jsem na to dneska i předtím, ten podnikatelský záměr jsem znova dneska osvětloval, ale pan Wimper se ptal na konkrétní věci, dneska třeba nějaké návratnosti, z hlediska, kdy přijdu nějaké příjmy, čím to bude konkrétně a podobně. Takže ten podnikatelský záměr těch obrysek existoval už na tom začátku, ale ty hodnoty do něj samozřejmě promění a plísně byste mě za to, kdybych vám to předložil, pak to zase měnil a podobně. Myslím si, že je lepší to předložit nějaké, tady to řeknu, 95% podobě, než nějaké 20%, co se týká těch částek. V této věci si dovoluji oponovat, protože to, co jste řekl, můžete klidně písemně zopakovat. A to jste neučinil. Vy jste překročil zákon, protože na písemný dotaz od zastupitele je vaší povinností odpovědět. Ano. Můžete k tomu říct něco na vaší obhajobu? Já jsem se na to tady posledně omluvil, řekl jsem, že to napravím a písemně vám to sdělím. S tím na dotazy jsem posílala dvakrát. Proč jste neodepsal na druhý můj dotaz? Říkám, omlouvám se za to chyba, chtěl jsem to a pravdu. A je v moci starosty, který se omlouvá za to, že překračuje zákon? V téhle věci jste porušil zákon. No tak, zavřete, nevím, co vám na to mám říct? Zlehčujete. Co na to mám říct? Chceme slyšet, jaký je podnikatelský záměr, který právě. To, já vám nic k tomu neřeknu, jsem řekl. Dávám to písemně, slyšela jste to, tak nevím, proč se mě na to ptáte jednou, po druhý, po třetí, pořád na to samé. Protože neznáme odpověď, pane starosto. Ale já jsem vám už na to odpověděl, jak vám to neodpověděl. Tak chcete teďka odpovídat, nebo chcete to písemně?
Chci písemnou odpověď. No, to by se měl odpovědět, no, tak je to vyřešené. Ty zprávy jsou pro lidi, kteří v Nový Marně bydlí, kteří se to přímo týká, kteří bydlí kolem dřevoskladu. Tak je to hlavně pro vás, pro žadatel. Pan Kuba? Já teda jsem nedostal odpověď, co bude s tím financováním letošního roce, to je vlastní více, ne? To bych rád teda jako skutečně poctivě slyšel, jak je to namyšlený. No určitě se využije ten příplatek těch 5 milionů, tak jak jsme to dávali do rozpočtu. A zbytek kupní ceny? Ten zbytek bude si řešit provozní a už si to nebo žádný. No a ještě k tomu podnikatelskému záměru, vy jste říkal, že to objasnil, ale já skutečně, když se ptám teda, co tam bude, já to nevím. Jo, kompostárna, to tady minulé pan Faltus přiznal, že to zase tak až ty informace nebyly, jakože nám komunitní kompostárnu zavřou, ale on vám, že ta legislativa pozor, vlastně on vám odpovídal úplně něco jiného. On vám odpovídal na to, že komunitní kompostárnu nebudou zavírat, ale z hlediska jako využití toho, co tam je, tak je to pase. Nám se tam hromadí hlína, kterou vlastně nemáme kde udat, že to můžeme dát pouze pro veřejné potřeby. Jo. My to vlastně nemáme možnost dávat ani jakoby lidem oficiálně, protože ty podmínky to k tomu neumožňují. A když se ten kompost dělá, takže samozřejmě není využitelné třeba pro zemědělce a podobně. Takže to je v jiné rovině. Ano, oni ty komunitní kompostárnu nepodporují dotačně, ale řekli, nechávají to takzvaně jakoby pokud jsou, tak ať jsou, ale už do toho víc jako nezasadují. Existovat samozřejmě může. Takže podle toho naznačeného plánu podnikatelského naznačujete, že by ten dřevosklad by si na sebe jednou začal vydělávat sám podle investic, které máte v plánu a ještě nemůžete zveřejnit. Když budeme splácet úvěr 30 let, tak dá se očekávat, že třeba do několika let, do pěti let, můžeme očekávat, že tam bude taková investiční akce, která prostě alespoň částečně vydělá na náklady spojené s těma splátkama. Zrovna to asi potvrdí, že? Ale já vám myslím, že to řeší, no. Pak i tak zaslou. Pan Vůcky? Já tady trošku zaváří zmínky o nějakém plánovaném využití pro nějaký sledování materiálu provozní a podobně. Chtěl bych mít úvahu, že nějaké byly restrukturalizační snahy provozní se můžou týkat spíše v oblasti nápadové, že výnosové, když vlastně pozáváme nějakou výraznější obrovský výnosy, znamená větší intenzity činnosti firmy. A spíše si myslím, že tady byl prostor byl potřeba méně, než je jich teďka k dispozici. A vezmu-li v úvahu, to je to proběhlo kdysi s domkem, který je vlastně pod provozem, když se mnohem muselo měnit starý domek za nový a podobně, že vůbec se měšení ta investice, co všechno stále nevybuduje. Nedělalo se tam dva roky nic, takže trošičku mě to zaráží, co vlastně, jo, jestli tam je předražený skladovací prostor na nějaké materiály. Určité části toho segmentu to určitě předražený není, pokud se týká toho domku, tam v podstatě se nedělo z toho důvodu, že to bylo součástí změny územního plánu, která teprve od loňského léta je právě moci, a dneska tam je ta žaloba, takže proto se s tím ani nic jako neděje, to ani nešlo. Jestli asi je na místě ten domek, kde by byl pan Vladel. Prosím, pan Politář. Já bych to teda zhrnul, areál bývalého dřevoskladu se koupil za 40 milionů s tím, že investiční záměr byl, že se tam vybuduje kompostář. Je to tak? Jeden z záměrů. Ano, pan Jináč? Já bych vydal návrh na ukončení výzvy. Takže v tuto chvíli dávám hlasovat návrh na ukončení rozpravy bodu 2. Tak, kdo je pro, aby tato rozprava byla ukončena? Děkuji. Kdo je proti? Děkuji.
Děkuji. Zdržel se někdo hlasování? Děkuji. Konstatuji návrh na ukončení rozpravy v bodu 2a. Byl přijat. Pane starosto, můžu požádat o 5 minut přestávku na poradu. Nyní bych požádala návrhovou komisi, aby přečetla návrh usnesení. Zastupitelstvo obce uděluje souhlas s celoročním hospodařením obce Nový Marín za rok 2022. No, to můžete být protinávrh pro inženýra Bumského. Ne. Nemám tady žádný usnesení. Byla ukončená rozprava, takže... Navrhuji zařadit ty výhrady. Já tady nemám žádný usnesení. Jsou tady výhrady, ale nemám tady žádný návrh usnesení. To je to hra, to nedělají, pak to nedělají. Tak si to naformulujte, to je jedno. Já se mám říkat, že to neumím naformulovat, že bych to předložili, asi naformulujte usnesení. Tak my jsme to ochotní podpořit, že chápeme, že to může být problémy pro obec, ale prostě ta výhra na místě. Máte formální usnesení? Tak tam hlavně poslali, oni už neslali, tak na formu. Není žádný usnesení, jo, tady v tomhle. Co se má hlavovat? Takže usnesení s výhradou? Na formu výhradu bychom se předložit. To je usnesení, to má návrhová komise přečíst, co to můžeme hlavit. Takže když chcete to poslat mailem, teď ne? Chcete to naformulovat to usnesení, jo? Takže máme to tady. Uděluje souhlas, místo bez výhradami to mělo být s výhradami. Takže výhradami dle dokumentu zaslaný inženýr Bumským v Nové Malině 21.6.23. Jo, bude to jako přímová, jo? Ano. Takže budeme hlasovat o tomto prvním návrhu, jo? Že to návrhová komise. Jo, takže to vlastně bude stejný. To je to vlastně. Přečteme návrh usnesení, jo? Chce poslouchat. Požádám návrhovou komisi o přečtení návrhu usnesení předkládajícího pana inženýra Bumského. Zastupitelstvo obce uděluje souhlas celoročním hospodařením obce Nový Malín za rok 2022 a schvaluje závěrečný účet obce Nový Malín za rok 2022, včetně zprávy o výsledku přezkoumání hospodaření obce Nový Malín za rok 2002 s výhradami dle dokumentu zaslaného inženýrem Bouckým ze dne 21.6.2023. Děkuji. Děkuji, dávám hlasovat, kdo je pro tento návrh usnesení. Děkuji. Kdo je proti tomuto návrhu usnesení? Děkuji. Zdržel se někdo hlasování? Konstatuji, že tento návrh usnesení nebyl přijat. Nyní požádám návrhovou komisi o návrh usnesení předkládajícího Marka Štencla, starosty obce. Zastupitelstvo obce uděluje souhlas s celoročním hospodařením obce Nový Malín za rok 2022 a schvaluje závěrečný účet obce Nový Malín za rok 2022, včetně zprávy o výsledku přezkoumání hospodaření obce Nový Malín za rok 2022 bez výhrad. Děkuji. Dávám hlasovat o tomto návrhu usnesení. Kdo je pro tento návrh usnesení? Děkuji.
Děkuji. Kdo je proti tomuto návrhu usnesení? Děkuji. Zdržel se někdo hlasování? Nikoliv. Konstatuji tedy, že tento návrh usnesení byl přijat. Nyní postoupíme k dalšímu bodu, bod 2b, prominutí dluhu Ort Normal Circle. Může být ještě dotaz, nebo ne? Ne, až v diskuzi, jo? Při rekonstrukci budovy zdravotního střediska musela být ordinace praktického lékaře přesunuta do náhradních prostor obytných kontejnerů, ve kterých byly zvýšené náklady na elektrickou energii. V roce 2022 byla spotřeba elektrické energie celkem za 101 672 korun českých 26 haléřů. Paní doktorka Prachařová platila měsíční zálohy ve výši 1655 korun a na zálohách uhradila za daný rok celkem částku 19 860 korun českých. Vznikl jí tak nedoplatek po zaokrouhlení ve výši 81 812 korun českých. Z dané částky doktorka Prachařová zaplatila 20 000 korun českých. Vzhledem k tomu, že v minulých letech hradila celkovou roční spotřebu okolo 35 000 korun českých, je celková úhrada za elektrickou energii za rok 2022 v částce 39 860 korun českých adekvátní a zbytek jde k tíži obce. Rada obce na svém zasedání schválila prominutí úhrad částky vyúčtování energií a služeb v ordinaci praktického lékaře za rok 2022 v celkové částce 61 812 korun českých. Vzhledem k výši částky, která přesahuje 20 000 korun českých, je nutné prominutí tohoto dluhu schválit v zastupitelstvu obce. Tedy nám rozpravu k tomuto bodu pěme. Zeptám se, jakým způsobem jsme řekli k tomu, že ta částka 39 000 je adekvátní, nakolik je tam zapracován nějaký i růst cen, který by se pravidelně investoval, kdyby se stěhovala do těch karibotek a podobně. Je to otázka podle mě toho, že prostě fakt přirozená fakulta nezohledňuje žádné technické jednotky, nemůžeme prostě říct si, o kolik se zvýšila spotřeba, nebo co se nám vlastně vůbec stalo, nedokážu si tady tuhle věc posoudit. Nespochybním prostě poskytnutí slevy, paní doktorce energii určitě, a nemyslím, že prostě jen propočet, nebo to tak uvaha, která tady je, která není ani propočtem, je prostě nějak doložitelná, nějak taky dopadovatelná. Není, no, tak tam v podstatě můžeme Kuba poslal nějaký mail u nějakým srovnání, ale tam srovnání není, tak na starých středisku měli starý akumulačky a v podstatě do těch kontejnerů, kdy se nastěhovala, tak samozřejmě počty byly jinakší, tam se rozpočet na metry čtvrteční na starým středisku, tady to měla platit sama a nechtěla platit víc, než platila předtím, no, takže to bylo celkem jako jednoduché a samozřejmě tam byl nárůst cen energií, protože ty energie šly všechny nahoru, takže no, je tam nějaká dohoda. Cože? Ty by šly nahoru na tom původním pracovišti. No tak to by určitě šly nahoru, ale samozřejmě ten výpočet tam byl jiný, jo, tady k tomu. Těžko se dělám, tam se to rozpočítávalo, že to říkám správně, není mezi ně, tady to měla jenom sama pro sebe, že? Dohodli jsme se v podstatě na tom, že zaplatí tak, jak předtím, je tam nějaký nárůst 4 000, takže jako víc stejně jako mě dostaneme, takže já to samozřejmě stížený, jo, já to trošku jinak, chtěli jsme, aby ti lidi tady to měli nejblíž, jako v tom místě, takže tak to bylo. No. Druhá věc, která mi tam tom trošičku prostě přijde divný, nebo ne divný, ale ne zrovna optimální, je ta formulace prostě jako prominutí nějakého dluhu. Spíše se jedná o nějakou dotaci obci, která podle mě měla být nějakou dohodou prostě projednána už v okamžiku, když se do těch kontejnerů stahovala, která měla být nějakým způsobem řešena, jakým způsobem obec podpoří to stěhování těch kontejnerů. Nerozumím, tak jako měla nějakou nájemní smlouvu s tím, že prostě my jsme nevěděli, jak ty energie budou. My jsme nikdy neměli tady obytní kontejnery. Samozřejmě elektrika šla nahoru, takže jakoby jako nějakou dotaci, tak jako platila dá se říct ten nájem nízký k tomu, takže
nevím, co k tomu jakoby víc říct, jo, tady v tomhle. Dotace těžko, jo, to prominutí dluhu, myslím, že to mám takhle účetnictví, tak to jinak nazvat nelze, jo, to zákon o obcích. Je to vyúčtovaný, takže to lze a já na to nevidím nic špatného. Pan Kuba? Já bych chtěl předeslat, že samozřejmě jsem rád, že máme zajištěnou lékařskou péči v obci, vůbec nic nemám proti paní doktorce. Je super, že tady máme vodního lékaře, dětského lékaře a podobně, ale jak tady vlastně myslel pan Volský, mrzí mě, že ta informace tady nezazněla, že jsem 21.6. ve 20.32 poslal na podatelnu dotaz, kde jsem žádal o doplnění informací bod 2D pro minulý ortonormal SR. V důvodové zprávě k tomuto bodu postrádám údaje o spotřebě elektrické energie ordinace v běžných podmínkách ve srovnání s provizorními podmínkami obytní kontejnery. Srovnání jen celkových nákladů je nevypovídající a velmi zavádějící vzhledem k významným nárůstům cen komodity. Žádám o doplnění informace o počet spotřebných kilowatthodin ze srovnatelné odbor období. Dostanu tu informaci, pane starosta. Jsem to říkal, že jsme to dostali od vás, dala jsem to paní účetní, ale nemám to s čím srovnat. Vy tam neměříte. Tam se nikdy neměřilo. Ale kde? Na bývalých ordinacích, já myslím, že jste měli třeba podružné měření, nic takového tam nebylo. Ne, tam až teďka po rekonstrukci, když vám to říkám, není zkusit, prosím vás vysvětlit. Počítalo se to prostě průměrem podle metru čtvereční, takže je hodný, že někdo si tam vytápěl a prostě spotřeboval víc, někdo zase ne. Ale prostě se jim to počítalo podle plochy a bylo úplně jedno, kolik reálně potřebovali. No, takže my se přes tému číslu prostě nedostaneme. Jo, takže třeba tady ta informace nárůstu o 4 tisíce na rok, to je, se nám dali si představit každý doma, jak nám zarostly ceny, pokud jste měli... Jestli chcete to zaplatit, není problém, jako jo, klidně, jo, nechválíme to a budeme to podplatit, to chce vymáhat, já s tím nemám problém, jo. Říkal jsem si, že to fajn, chcete podporovat doktory, takže jako klidně, jo. Chceme, ale jsem chtěl informace, já jsem se nedozvěděl, že jo. Teďka vám to říká paní Stuchlá, jako jo, k tomu zvuči. Má ještě někdo dále do diskuse k tomuto bodu 2B? Pan Kolitář? Já si myslím, že tady na dotaz pana Poledy se dá odpovědět úplně jednoduchým způsobem. A to tedy tím, že by se to rozpočítalo tak, jak se to dělalo. Že by se řeklo, je spotřebováno, bylo spotřebováno tolik a tolik energie a paní doktorka platila předtím takovou a takovou částku za tolik a tolik energie. To je jediné, co jsme vás žádali. Samozřejmě, jestli toho, že tady paní doktorka zůstala, ceníme a nemáme žádné úmyslu ji nějak krátit na její příjme. Děkuji. Dále ještě někdo byl rozpravit? Ne? Požádala bych tady návrhovou komisi o přečtení návrhu usnesení. Bod 2b. Zastupitelstvo obce schvaluje prominutí dluhu společnosti Ordinomal SRO Ič 293-96-514 se sídlem 78803 Nový Malník 34 a to za vyúčtovanou elektrickou energii ordinaci praktického lékaře za rok 2022 v celkové částce 61812 Kč českých včetně DPH. Děkuji. Dávám tedy hlasovat, kdo je pro tento návrh usnesení k bodu 2b. Děkuji, kdo je proti? Zdržel se někdo hlasování? Konstatuji, že návrh usnesení k bodu 2b byl přijat. Nyní přistoupíme k třetímu bodu dnešního zasedání a to je diskuze. Otevírám tady diskuze. Já mám tady otázku týkající se hasičského areálu, protože na minulém zasedání zastupitelstva pan starosta podal informaci, že tady kolega pan Josef Ostravský chtěl odejít z tohoto areálu a kvůli tomu se hasiči přestěhovali. Byl bych nerad, aby v obci panovali nějaké plány o tom, že na to tlačí opoziční zastupitelstvo, což samozřejmě není pravda. Zajímalo by mě tedy, jak se rozhodl výbor hasičský tomu o tom, že se tím přemístí ze spodního areálu Cíleny na horní areál Zemyslavy. Je otázka na mě.
Takže já ti odpovím jednoduše. Výbor je o 13 lidech, kteří se neže rozhodli. Bylo to o tom, že každý rok máme problém, to tratí, je tam bahno, jo, prostě a poslední 3 roky, nebo 4, možná už 4 roky, nám komise, která tuhle dráhu schvaluje, nám tu většinou zamítla. Takže my bychom v Marině prostě neběhali. Takže buď to se udělá to, že se to bude rozkope a spraví, anebo se přespějeme někam jim. Víc možností nejde. A prostě chytám já chytnu za každou nít, která tam bude. Vy ti to neřeknu. A rozhodnutí výboru je o 13 minut, a pokud mě 13 a je to i zápis, jako z každé zkuze, takže já si myslím, že není problém. Jestli ti to myšlo neřeknu, prostě nevím. Mně to tak stačí a teda předpokládají na tyči, že se vrátí zpátky na ten areál, až bude v nějakém stavu. A já ti říkám, že třeba ten areál může stát 5 milionů, já to nevím, rozumíš, tak jako já nevím, jestli to bude, to určitě před příští rok. Já nevím, já tím nic jiného nechystám, když jsme se bavili o nějaké přípravě s panem Žinou Šperlichem těch věcí. Tam je to vlastně dole ta cihelna, to, že se to musí vybudovat celý, všichni nějaké odvodnění, protože toho jsem byl sám svědkem, že vlastně ti rozhodčí, protože měli výhrady, včetně těch družstev, když tam byla kaluže vody, tak to zapršovalo. Takže uvažovali jsme tam nějakým tartanu, ale pak vlastně i na náhle vlastně hasičů, že stačí klidně i tráva, ale musí to být řádně odvodněný, tak aby tam nedopádlo k těm věcem. Takže zatím je to takhle. Paní Bernářová. Já bych se chtěla zeptat pana zastupitele Měňáře. Na minulém zastupitelstvu se hlasoval proti schválení hospodářského účtu obce. Mě by zajímalo, jestli jste teď nyní v přípravě pracoval nebo zvažoval ještě nějaké další informace k tomu, abyste se dnes rozhodl jinak, abyste to schválil bez výhrad, protože s výhradami jsme to byli ochotni podpořit všichni, jakož jsme si vědomi důležitosti tady toho dokumentu. A mě by zajímalo, jestli se k vám dostali ještě nějaké jiné informace oproti minulému zastupitelstvu, protože k nám ne a my jsme pracovali pořád se stejnou dávkou informací, se stejným obsahem té zprávy. Informace takový po prodeji toho TCR. A to jsou jaké? Finanční. Že obec obdrží finanční krytí za prodej cihelny, ale to nám nevykompenzuje ztrátu v rozpočtu obce. Ta ztráta tam pořád bude. Každá koruna je dobrá. Znamená, možná snížíme ztrátu, ale nedostaneme se na... Já vím, že je to na dlouho trať, 41 milionů, ale je to prostě už... Ale to, že jsme prodali cihelnu, jsme věděli všichni, s tím jsme pracovali, s těma číslami jsme počítali, že prodej cihelny nebude to kompenzovat ztrátu obce. Žádné naše informace už se nedostal na bránu. Ne, děkuji. Dále někdo do diskuze? Pan Kuba? Já trvale opakuji své vřelé přání zařadit na úvod zastupitelstva zprávu a rady o své činnosti posledního zastupitelstva, takže jestli by pan starosta mohl podat informace z poslední rady a dále mě zajímá jiná dotaz občanů, jak je to dneska ošetřeno, co se týká nájemních smluv těch ordinací na středisku, případně už možná na tohle hlasování se napovídá, jak to vypadá s tou výdejnou léku? Já jsem se k tomu vyjadřoval toho 15. Tak vám tomu nic nedal. Tak říkám, že to není rozhodnutý. Jo? Že za těch 10 dnů se v tom nic nezměnilo. Co se týká těch nájmů, tak jsem vám to říkal z hlediska těch částek. Jak se to pohybuje u těch doktorů. Informací na radě teďka nevím z hlavy. Byla v pátek, takže probrali jsme tam standardní věci. Já samozřejmě, jak bude normální zastupitelstvo, s tím, pojďte vám to nachystám za vícerora, takže
My jsme tam schvalovali grantové řízení, teďka se dozvíte, už tam vám vlastně, že jsme, myslím, podělili ty peníze se víc všem. Bylo takový asi základní. Takže můžeme se zeptat, jestli se průměrný nájem, která tady bude pohybovat. Neříkal. Na minulá zastupitelství. Neposlouchala jste. Tak se možná neposlouchala. Tak můžu se vás zeptat ještě jednou, pane starosta. Jaké jsou průměrné částky za nájem vendiktorky prachařové na Dobrá Hela? Já jsem pohybuje v rozmezí základního nájmu 10 do 18 tisíc. Plus k tomu budou vlastně další. Plus. Si to můžete pak postavit. Plus k tomu budou teda ještě energie. Oni ještě vlastně neví, jaké budou platit zálohy za energie? Lékaři? Tam ví nebo neví? Zálohy na energie. Prosím? Tam nebudou zálohy na energie, bude tam asi nějaká hošená částka. Bude to hošená částka. A obsahuje ta částka třeba i vývoz odpadu, nebo uklid, nebo je to jako nájem za všechny služby, které budou teda lékařům poskytovány? Ano, bude to takový myšlený. Odpad, energie, uklid. Jo. Děkuji. Pan Winkler? Já bych se chtěl zeptat na jednu věc. Odpadového hospodářství obce. Všichni víme, že konečný zákaz skládkování se blíží, je na spadnutí. Očekávám, že už je obec Nový Malý. Zase vědomá těchto informací a sama mají to zájem na snížení objemu produkovaného odpadu. Si začne co dělat, nebo aspoň uvažovat, nebo aspoň diskutovat o tom, nevím, jak zastupit, co by se dalo dělat příště. Budeme. No ne, budeme. To už jsem tady slyšel několikrát. Kdy budeme, kdo bude, jestli u toho budeme i my, nebo nám to asi na poslání, kdyby se něco vymysleli. Takže ptám se konkrétně, kdy začne diskutovat o změně odpadového plánu obce Nový Malý. Za A a za B, za této diskuze předem budeme účastní i my, zastupitele, třeba za volební stranu Perspektivy. Určitě, je to samozřejmě zásadní téma, zaslouží si to pracovní zastupitelstvo, včetně informací od pana Palpuse, posledně tady na zastupitelstvu byl, myslím, že dával relevantní informace a já si myslím, že v průběhu podzimu letošního roku budou už konkrétnější informace i o ostatních obcí tady vlastně v regionu Šumperska a dostanete vlastně takový nějaký podklad diskuzi, jak by se to mělo směřovat dál. To znamená, možná bych řekl, dva až tři nějaký návrhy z hlediska nějaké koncepce tady Šumperska, že se do toho nějakým způsobem angažuje i město Šumpert a okolní obce. Nic není zatím rozhodnut, že rok 2030 jim dá se říct v uvozovkách pro některý daleko, no to daleko není, ale je to tak, že by nějaká spolupráce měla být od ledna 25, pokud se na tom obce tady domluví nějakým rozsahu. Do té doby je potřeba to všechno prodiskutovat. Takže samozřejmě všichni zastupitelé, včetně opozičních, se toho budou účastnit. Včetně lidí, kteří tomu rozumí, tak aby to mělo hlavu a patu, nejenom pan Paltus, ale možná i zástupci těch odpadářských firm. Tady je taky jenom Krekovera, Mariu Pedersen, Ave, CZ. Takže ještě možná na to navážu, pane starosto, termínově, jestli to proběhne spíš na podzim? Na podzim, teďka o prázdninách těžko, jestli se o tom bavili i s panem starostou Lucem, ale nedáme to dohromady v rámci všeho dalšího posunu. Pan prosím. Na minulém zasedání zastupitelstva jsme se dozvěděli, že bude probíhat aktualizace vyhlášek platných na území obce a mě by zajímalo, jakým způsobem ta aktualizace bude probíhat. V podstatě základ bude to, co máme nějakým způsobem předáno s ministerstvem vnitra, s tím odborem, co má vyhlášky na starosti.
že tam budou zapracovány současné chyby, které tam jsou, nebo už neplatné ustanovení a s odkazem vlastně na novelu zákona o místních poplatcích, když tam jsou nějaké vzorové vyhlášky ke schvalování. Mělo by to být průběhu prázdný, jestli by, jo, protože někdy tak během srpna. Takže byste se to pak dozvěděli, abyste to mohli třeba jakoby, připomínkovat i něčím jakoby, dalším z naší strany, no, že tam třeba má nějaké podněty, nebo že tam je něco od občanů, do těch vyhlášek a podobně. Takže kromě toho, že se budou ty vyhlášky upravovat tak, aby odpovídali platným zákonům, právním normám, tak budeme i pozměňovat tu jejich dikci. Můžeme. Jo, určitě. Právě na ten obsah, jakoby ten... Tak, tam, to bylo ten obsah. To právě naráží na to, že jsme se bavili nule, hlavně na ty pobíhající psi, kteří podle mě jsou problém a v dnešní době je ten pes očkovaný, tak není problém toto vyřešit. No, ale to trošku složitější, že to vám pak to řeknu, no. To je zbytný evidenci těch činů. Pan Bozo, jsem vás... Bych měl dotaz na takovou vtavskýho. Pepi, co kromě dráhy a sociálního zařízení potřebujeme jako na tom českým areálu? Je tam potřeba nějaký technický zázemí další? No, jako... Ale to, co jsme namalovali, ten pan Špebík, co namaloval, tak tam namaloval budovu. A ze VT a s Takrnovicmama jsou tam asi v tom dvě garáže, jako technicky někdy bychom si schovávali veškeré ty překážky a věci. A prostě potřebujeme drávu, která je volně na den, nebude, když zaprší, tak prostě se ta voda ztratí. Je tam budova, která obsahuje vlastně to, co říkal, včetně, aby se tam mohli posedět, nebo když budeš v karadě a máte tam závod, tak schovat sociálku, nějaký výdej na ty jídla, když tam máte závody a aby se tam mohli schovat třeba ty věci na trénink a podobně. Ne, tohle chápu, já jsem viděl, my jsme přece byli zvýšil u tebe, které mám podívat. Je o to, proč to jako hasiči třeba neuděláme dráhu se pomocí. Vůbec nám může učit techniku. Klidně můžeme. Třetina z nás dneska vaří. Ale já, takže jestli jde to problém. Ale jestliže chceš to nějak dělat dotací, nebo to zločil. Jako já nemůžu učit po 5 milionů dolů, třeba na materiál nebo tu dráhu musí být, někdo tomu rozumí. Kdyby ta dráha bude stát, vy jste říkali, že můžeš, že chceš třeba, jestli i tebe tráva ti jedno, anebo tarka. Tráva je hodná varianta. Ale tam je rozdíl celový právě mezi trávou a tarka, ten rozdíl, ale ten sport, ten základ, co se týká štěrků, vlastně odvodňovací truby a na to se dává teď jsou kůra nebo něco takový, jsou tam ty různý vrstvy, jo. A ten vrch, jasně, mě ta tráva nevadí z toho důvodu, že máme sekačku, hrkneš tam kam a je to, jo. A v tom tartanu zase se mi nelíbí, že už se do toho tpe písek, rozumíš, a to a stojí po prachy furt. Ale... Jak se tam o to, protože spousta věcí se to běhá dole a jako víš sám, že všichni pojďme na brigáry, já si nám problém každý víkend tam vypustí a právě tam třeba 10 víkendů, to je jedno. Jo, já rád pomůžu, tak to se nám udělám stavěklo. A některé věci, brigádně jste si udělali už to zhození těch budov a tak dál, určitě vlastně tam brigádně budete moct pomoct, ale tu dráhu bude muset udělat někdo, kdo má zkušenost, minimálně firma, která třeba dělá hřiště a umí to odvodnit, jo, tady třeba fotbalový hřiště dělá pan Král ze Štenberka, který na to má certifikaci, jo, protože to by měl někdo, kdo to umí, jo, včetně srovnání, aby to mělo nějakou rovinu, jo, na nějakým grédem a podobně, jo, takže to a zaprvé potřebujete na všechno povolení, co musí být vyřídit a podobně, jo, takže to trvá a myslím si, že to nebude tady za 100 000, jo, to určitě bude dražší. Já nemám víc. Takže jako, že asi jako... Já třeba už neběhám teda, jo, ale... Já a teď tady to neurychlíte, jste to říkali, že budete mít... Možná by se vám to urychlilo o rok třeba, nebo o rok a půl, ale já věřím tomu tím, jestli... Když chceš tady ty věci dělat, co se musí dělat první, je na povolání na vykrácení těch stromů z toho prostředku. Rozumí, vykopání pár lidů, někam je musíš odvíst, pak to musíš celý vybabrovat, potom tam se začít navážet, válcovat, srovnávat těma gredrama a to jako... Hele, já teda vím, že třeba víc času jak já, ale já ne, prostě teďka momentálně mě teďka týden zabrala soutěž, no ty můžíš... No, tak vidíš, otáčně jako... Ano, s tím nemám problémy, že chci pomáhat, ale já potřebuji na to peníze a dotace, dlouhou dotace.
Věřím tomu, že obecně nedá ty miliony, co potřebujeme. Kolik by stála ta dráha? Zkušla jenom konkrétně dráhu? Já nevím, kolik stálo příště na fotbalovi, teď nemůžu říct, kolik sberou za metr tady. Ne, teď nevíme to z hlavy teďka, jo, momentálně. Já to nevím vůbec. Tak děkuji, má někdo další do diskuze, pan Winkler? Já mám dotaz na provozní na obec energetika. Můžete mi sdělit, jaký je teď nějaký obchodní vztah mezi dodavatelem a obcí a provozní nový Malíny, je tam zafixovaná nějaká doba? Ne, máme spotové ceny, jsme u firmy tedy energie, v podstatě fixní ceny teď ani nedoporučují, ty spotové ceny jsou výrazně nižší. Víc z začátku se platili výrazně vyšší zálohy, tak jak to stát nějakým způsobem nastavil na ty garantované ceny, ale teď už to nějakým způsobem, když tam je méně úprav, dostává nějak normálu, se to snižuje ty zálohy podle těch skutečných vlastně spotřeb. Takže já tady tam obec i provozně nový Malín platí reálné ceny v reálném čase a s tím, že tady musí za to bere nějaký poplatek. No, ale jako myslím si, že to je celkem dobrý, dělají to jako rozumně a jsme domluveni, že jakmile bude čas pro nějakou fixaci, takže dají vědět. A mohou se dostat třeba i cena za kilowatt hodin? Teď momentálně v srpnu oni jsme měli 11 tomů na čistírně, to je náš největší obědný místo. No. A teď momentálně je půlka, 6,30. Dobrý, děkuji za rozpočet. Já bych měla i otázky, pane starosto, na vás, když jsme měli takovéto diskuzní setkání, vy jste říkal, že díky nešetrné těžbě došlo k ohrožení vodních zdrojů a poničení cesty v lese, která je pod Kamencem. Říkal jste, že jste mluvil o téhle záležitosti i s panem senátorem a starostou města Šumperka. Myslím, že jste říkal i, že jste měl nějaké jednání na odboru živnosti a životního prostředí, jestli mám zápisky správné. Máte nějaké další informace tady o téhle záležitosti? V podstatě došlo k dohodě, tam se dalo potoční cestu, kterou vlastně rozbili tím, že tam těžili dřevo přes dnu, takže domluvili jsme se tak, že to spravíme a oni nám to zaplatí. Tam se jedná o nějaké srovnání těch kolejí, tam uražený ventil vody a potom vlastně obnova takových těch dešťových svodů, které jsou těch pro ty srážky, tak aby to šlo do potoka. Proč se to dělá někdy v létě, protože až to vyschne a... Jestli tedy já tomu správně rozumím, my to uděláme provozní, bude spravovat... My to uděláme provozní a oni to zaplatí. Provozní a zaplatí to město Šumperk. No asi ty podniky nebo lesy, tam mají nějak, asi ty podniky města Šumperka, podně patří ty lesy. A moje druhá otázka, říkal jste, že se chodí měřit stav vody do studní. Jaké jsou hladiny vody v těch vrtech? Máte nějaké... Tak to spíš mám minář nemohl říct, tak samozřejmě, že klesá voda, tak jako vždycky, no. Máte nějaké tabulky nebo nějaké grafy, které potom? Já ne. To jsou dva druhy. Jedna voda teče nahoru z Marinského lesa, tak tam to klesá, ale to je pravidelný. Teď tady je takové všechny teřinových úterů, ale byly druhy třeba v roce 2012 by to kleslo až na 2 vteřinový litry, tak pořád ještě jsme. Na tu bídu jsme na tom celkem dobře. No a spodní vody, co jsou ty vrty, 17, 20 a potom tady jednička, dvojka a trojka, tak tam je to, tam to neklesá. Tam. Protože je úroveň pořád. Tak ta jednička, dvojka je na Luží? Ne, tam je 17.20 růže a jednička, dvojka, trojka jsou tady. Tak je zajíkovo pole a... Tam od zajíkovy, zajíkovo pole, trojka, jak jsou ti kinologové. To jsou ti nejnovější. Pejskaři, no ale co, pejskaři. A ještě pane starosto, jak to je, ty nejstarší vrty jsou udělaný někdy, bývalý starosto, řád jste starosto? 17.20, no. 17.20. To bylo všechno rekonstruované. V kterém roce to bylo rekonstruované? 3 roky.
Myslíte ty studny, co jsou na úplně kamence? Ne, ne, kde ta mluví paní na lůži. 17. Na lůži. Ta na lůži. Jenom těch lůži. Letiště. Ne, já jsem myslela ty na kamenci. Ty na kamenci, ty jsou jakoby udržovaný pořád. Jo, pravidelně, myslím, před loni tam bylo taky takové větší zásah, všechny odpady. Se to čistí. To, jo, to jako... Takže tam to byla revize toho potrubí, i těch horních studní taky? Potrubí revize spíš těch zářezů. Jo, to je důležitý A existuje ještě nějaká jako kompletní dokumentace z toho roku 1917 nebo 20? Pořád. Zavod se dělal v roce 1932. To byla kanalizace, ne? 1932, no. 1929-30. A ty vrty byly dřív, teda? Ty vrty byly dřív než kanalizace a voda. No, tak kanalizace nebylo to. A je teda od toho jako nějaká kompletní ještě ta německá dokumentace? Je. A tu vlastní obec, nebo kde se dá? Je i na obci, i já mám kopie všecko tady, jak to bylo od té doby, kdy jsme to privatizovali a dávali to do titul na všecko. A psali tam třeba Němci stavy těch vod, asi oni sledovali jo, spoustu věcí. Je tam vydatnost každého zářezu, každého. Všechno. A v tom se pokračuje. Ano, zapisujeme stavy. Každé rok si to obchází aspoň dvakrát. Uh-huh. A máte třeba vizi, protože se jednoduše straší o tom, že nebude voda. Máte nějakou jakoby představu, že tam ty vrty budou dobrý? A nebo že je to v podstatě kde? Nahoře jsou zářezy a ty se potom jakoby na těch využít. Uh-huh. Tak ty zářezy mají vydatnost takovou, jak měli v tom 20-30, takže tam se určitě podle mě nic neměli. Ale výrazné změny nejsou. Ne, tam to podle mě to je z dole. Při té naší, jak to bych zase pět, běží. Buď se nerozpadne to potrubí, takže to je pořád původní, ne? Potrubí je nový, takový od poslední sběrné hnuky je potrubí celý nový, to je celolitina, 25 až na malou vodní elektrárnu. A teďka ta nahoře, myslíte ty studny, co jsou níž v té roklí, že? Tam nic, to je na potoce, s tím se počítá, jestli se to začne odběrit, to spíš potom kvůli energetickému využití. Ale kvůli vodě je jenom tady ty studny, co jsou nahoře v mořické roklí. Tam je eternitový potrubí, které je to je vyskavu, tak je to kvůli, ne, to je centimetr silné, škrabí, asbest. A budeme nějak třeba, jakoby, ničeho asbest, je to nezdraví. Asbest je jenom na plíce ovzduší, ale ve vodě. Že oni ty horní studně nejsou nějak jakoby chráněny, že oni nejsou oplaceny nic, jenom jedna je oplacená. Jestli se třeba, to má smysl, nebo za 100 let to asi poškozený nebylo, tak asi někdy pokládáme, že by to někdo chtěl nějak zničit, ale... Ne, všechny to mají vlastně štěžení, tak by to pomalu teď už tam není vlastně těžnější. Prosím, jestli další dotaz, pan Huba, prosím. Pane starosto, příští plánovaný zastupitelstvo bude v té druhé polovině září, kdy se mám to pětavat. Spíš první polovině září. První polovina? My jsme přece bavili o tom, že musíme zvládnout. Absolutní, jo, kvůli dělání znovitosti, dobrá. Druhá polovina, první polovina. A ještě teda, zkusím takový nesmělý návrh, tím, že rozhodčí rada nemá stále podporu, velká diskuze k hospodaření provozní, tak taková novodobá věc pro malý, sice jsme tady 20 let dávno někteří, jestli by nestalo za to, zastupitelstvo by mohlo uložit úkol kontrolnímu, možná ve spolupráci s finančním výborem, aby dohlíželi na kvartální hospodaření provozní. Jsme se o tom se posledně bavili a já se vám sice říkám, že finanční výbor ty kompetence má už dneska, takže já s tím nemám problém, takže myslím si, že to rozumíte, aby jsme se takhle, že paní Pilová to zmiňovala taky, že to je zápis 7 minulého postupitelstva, jestli k nějak to můžeme poptat. Jo, takže
Jo, děkuji, to mi stačilo. Finanční výbor, když bude, klidně můžeme pohovořit o provozní situaci, předložit věci. Děkuji. Já s tím nemám problém, myslím si, že to jako možná lepší než ta dozorčí rada, že je to důležitější tady v tomhle, když to dáme. Děkuji, ano, pan Štěpán. Já bych se mluvil jenom z minulosti. Já bych teda asi ještě někdo něco má. Tak ještě někdo přispěvek do diskuze? Ne, dovolím si tady ukončit dnešní 6. veřejné zasedání zastupitelstva obce Nový Marín. Skladám.